Stresuješ kačku. Já se nepustím. Ne! Kačku! Řekni mu básničku, šu. No ne, Filo. Kačenko, řekni básničku, pojď, neboj se. Mami. Čerte, pojď. On čeká ten čer, až mu něco řeknete. No tak honem, začni tu básničku. Nebo písničku. Kaťo. Mami, mě se může nejdemíhat. Lidu. Tak honem. Odeženete. Honem. Kaťo, čerte, pojď. Tak jsi to pěkně chystala. Pojď, čerte, čerte. Kačenka říká. Povídej, čerte. Čerte. Čertíku. Nesahej nám. Zhodíš mě. Mami, mamo. Mami, mamo. Kačenka nebyla přes tebe slyšet, tady pěknou básničku řekla čertovi, on to neslyšel. A kdo tady měl silný slova? Co zaspíváš čertovi? Co jsi říkal, že mu zaspíváš? Kači, ještě, zkus ještě jednou tu básničku. Čerte, slyšel, z jakou básničku ti řekla Kačenka? Mami, já se vrátně bojím.
Čerte, slyšel jsi tu Kačenku? Slyšel. Kluci tě zase vyrušili. Čert tě zase neslyšel. Tak zvládneš to ještě do třetice? Tak a teď nahlas, a tě pořádně... Čerte, čertíku, nesahej nám na kliku. Dej si Mikuláše nechal, bez něj tě nepustíme dál. Dělal bys je neplechu, máme tě u něho kvrtu. K nám se tě nám smíří, víme, co jsi každou díru, každou díru. Tak teď už slyšel čerte? Já slyšel jsem to. Proč se on na mě tak divně dívá? Protože jsi něco hodil. Já vím, že jsi něco hodil. Já mám moji mami. No asi máš proč, jo? Jak se říká? Žádnou básničku. Já ti zapojím básničku. Anděl seděl na obláčku, čáry Máry čaroval. Vyčaroval Mikuláše, moc se z toho radoval. Pozor na to, milé děti, čarování není žert. Něco se mu nepovedlo a pak přibyl ještě čert. Ale zvládneš, zvládla to Kačka, to musí zvládnout taky. Já se hrozně bojím. Tak se zpamatuj. Ne, já to pak nedám. Děkuji. Já to nedám. Čerte, ne, nech mi Filipa, on bude už hodnej, on už nebude zlobý. Že už budeš hodnej. Já to nezvládnu, mami. Nebo si tě má odníst ten čert? Ne. Tak honem. Já to nezvládnu. Jakoukoliv basničku. Já to nedám. Já nemůžu říkat. Tak dýchej v klidu. Já to nedám. Ale zvládneš to. Dívej, já čert čaruje. Já to nezvládnu. Ty si to sníš v pekle? Ne, já to nezvládnu. Já to nezvládnu. Dobrý. Klidu. Dobrý. Tak řekni nějakou básničku, jakoukoliv. Já se bojím. A čeho? Do čerta. On ti za tu básničku dá odměnu, uklím se. Já se nedám. Zvládneš to. Zvládla to Kačka, ta byla nejodvážnější. Já se nezvládnu. Tak mu zaspívej to, co zpíváte teďka. Co zpíval dneska? Já nevím. Bimba.
Mám to strašně bojí, já to nezvládnu. Tak čert si odnese si obrázek čerta. Já to nezvládnu, mami, pravič. A slíbíš mu aspoň, že už budeš pomáhat? Že budeš hodnej? Že nebudeš provokovat? Že budeš pomáhat kačce? Ale mě to... Neodnesu si mě. Prosím. Tak mu to slib. Co mám říct? No, že slibuješ. Já to slidím. Před čertem se slidíš? Slib mu to, nebo si tě fakt odnese. Mami. Já nevím, co říct. Slibuju. Slibuju, že budu hodný. Čerte, ne. Čerte, tak mě tady ne, oni budou hodní. Oni už budou hodní, oni už nebudou zlobí. Slibujete? Ano, ano. Slibuješ? Slibuju. Já se bojím. Tak, už mě. Já se bojím. Já jdu za čertem zavřít, jo? Pustíš mě? Ne, můžu ho vyprovodit? Ne, to stačí, nepronesu. No, na ještě větší zlobivce, jak seš ty. Já to musím napojit. Pozdně já jdu zavřít za čertem, ano? Já mám Kubu nejraději. Dobrá. Pokusím. Tak pojď to doprovodit ke dveřím. Já nemůžu. Poděkujte čertovi. No říkáš, že ho doprovodíš. Mami, já se pojď se mnou za ruku. Tak řeknete ahoj, aspoň čertovi. Ahoj.